pokoj a dobro. Teď jsem poslední dobou několikrát se bavil mezi námi, křesťany, o modlitbě, o víře a tak. A narazil jsem na to, když jsem jako začal tak zjemňovat, jako mluvit o otci nebo o nás jako o dětech, že to je moc takový jako dětský, že to je takový moc jakože infantilní, že to je takový moc zjednodušený, že je to takový moc nedůstojný nebo takový hravě dětský a infantilní. A že jsme dospělí lidi a že já si to představuji jako hrdinek válku a že prostě nějak se jim jako to, ta moje poloha, to, jak já jsem se snažil jako nabídnout přístup k Bohu, nelíbilo. Že jsou přece dospělí lidi a že to musím brát trošku vážně, rozumně a dospělé a ne takhle prostě jako dětinsky. Jo? A já jsem jako se nebránil, já jsem jenom říkal, no ale já to tak jako vidím nebo mám nebo beru, nebo prostě já to nevnucuju, ale prostě mi to takhle přijde. Nebo já s tím mám takovouhle zkušenost a já to líp neumím nabídnout. Tak jako jsem se schoval za to, že já to nevnucuju, že jenom prostě říkám, jak to mám. Jo. A to mají klidně dospělácky. Že jo. A trošku jsem se schoval za Písmo svatý, že jsem řekl, no nebudete-li jako děti, tak do toho Božího království asi nevejdete nikdy teda. Tak a jestli to zkusíte najít nějakou lepší, jako vstupní bránu do toho Božího království, tak ji zkuste najít. Jo, ale já jsem našel tuhle a já se jí držím teda. Ale jestli najdete nějakou dospěláčtější, lepší, tak ji najdete určitě a pak mi na ní ukažte teda. Jo, no, což jsem, možná to bylo trochu pyšný, ale proč to říkám? Potkal jsem se a potkávám se znovu a znovu s tím, že to, co paranýřuje Pán Ježíš u těch farizeů a zákonníků, takovou tu jejich jako strnulou, nadutou, sebejistou, intelektuální, povýšenou něco, že jako my jsme přece ty chytrý, důležitý a prostě my to máme a tak, že vlastně my křesťani to máme podobně někdy. Že si myslíme, že jsme jako ty lepší, chytřejší, že už to máme a že je to nějak jako, že jako jít na to takovou tou cestou jako dětskou, to nebude tady jako děti, že jako vlastně nám to Pán Ježíš by měl říct znova. No, tak jsem to chtěl zjednodušeně říct. A že mě to jako provokuje, jo, to, co dělám někdy, a asi to dělám přemrštěně, že já když narazím někde pod Prahově, to cítím z těch lidí takovou tu jako přílišnou sebedůležitost nebo přílišnou, nebo to, že jako kdybych podvědomě cítil, že to, co těm lidem vlastně trochu překáží, ta jejich jako sebedůležitost nebo taková ta nějaká vážnost nebo taková ta nějaká intelektuální významnost nebo něco, tak mě to provokuje k tomu, že začnu dělat děťátko. Jo? A to je to, co je štve. Jo. A já to nedělám, protože jako prostě bych to chtěl schodit nebo zesměšnit, ale že chci ukázat a já tím nechci to zesměšnit, ale bych tím chtěl ukázat, hele, tudy vede cesta. Jo. Takže ne, že bych prostě byl infantilní úplně takhle až tak šíleně, ale ve mně to tak zafunguje, jako ten protiváha nebo něco takového. Takže zkusme se někdy sami nachytat na švestkách, jestli opravdu se nás to vlastně netýká. Jestli někdy nejsme v tom našem náboženském pojetí, v těch našich přístupech k Bohu příliš jako důležití. Že opravdu Pán Ježíš to znovu a znovu říká, nebudete-li jako děti. Prostě přistupovat k Bohu jako tatínku, to Abba, Otče, tatínku. Že si to máme dovolit, ten dětský přístup.
a říkat prostě, tatínku, jsem unavený, tohle se mi nepovedlo, nemohl bys mi pomoct, já za tohle se stydím a tohle mi prosím tě odpust a tady z toho mám trochu strach a tak tohle ti teda svěřuju a tak bude obyčejně a dětsky. Protože jestliže my takhle jako povolíme, kde už jinde bychom si měli dovolit být jako ty malí děti, to dítě v nás potřebuje někde mít ten bezpečný prostor, to uvolnění, to povolení a kde už jinde. Jo? Když to nebudeme mít s Pánem Bohem, tak to budeme pak hledat ty psychoterapeuty nebo někoho někde. Jo? A to nemáme zapotřebí. Máme Pána Boha. Tak ahoj.